Tak první zastavení. Kristus je odsouzen. Klaníme se ti, Pane Ježíši Krista, děkujeme ti. Nebo svým křížem si vykoupil svět. Desítky lidí se v neděli 6. března zúčastnili průvodu spojeného se svěcením obrázků křížové cesty v lesním úseku mezi luhačovickými prameny Viola a Marie. Křížovou cestu ve spolupráci s místní farností nechal v minulém roce vybudovat Lázeňský léčebný dům Praha, kterému prameny patří. Ti, kteří navštívili svatou zem, jedním z takových bodů, který je vždycky zahrnutý v pouti do svaté zemi, určitě je Kalvárie, kde pan Ježíš byl ukřižován, kde se nachází to místo a vedle toho procházejí cestou, kterou pan Ježíš od svého souzení musel nést těžký kříž. V dřívějších dobách ne všichni mohli putovat do svaté zemi, proto také zvlášť ve středověku byla pobožnost křížové cesty, zvlášť teď v postní době, v přípravě na Velikonoce velice uctívána a rozšířována. I v České republice nacházíme poutní místa v areálu, kterých jsou také zastaveny křížové cesty. Pro nás křesťany je to taková příležitost zamyslet se nad životem, utrpením, smrti, ale také vzkříšením Pana Ježíše. Ukřižovaný Ježíši. Slavnostního průvodu se účastnila také autorka jednotlivých vyobrazení křížové cesty, brněnská výtvarnice Jitka Jurnečková. Finální vzhled celého díla při jeho vzniku hodně ovlivnilo to, kde se nachází. To jsem skutečně váhala, jakou technikou to mám udělat, aby vydrželo něco takového v lese, v nepříznivých povětrnostních podmínkách, či odolalo eventuálním vandalům. Já jsem zvolila techniku smaltu. Smalt je taková jakoby skleněná glazura, vypalená v peci při těch zhruba 800 stupních Celsia na ocelových deskách. A měla by odolávat tomuto všemu. Nechtěla jsem zabíhat do podrobností, chtěla jsem vyjádřit v každém obrazu to, co v sobě to zastavení má. A proto jsem tedy zvolila toto, jak to je, jednoduché tahy, které podle mě vyjadřují danou situaci v daném zastavení. Čemu se věnujete ve své další tvorbě? Já především maluji akrylem. Maluji celkem velkoplošné obrazy, krom toho teda dělám se sklem. Náboženskými tématy jsem se dosud víceméně nezabývala. Sice můj první kdysi na výstavě vystavený obraz byla Panna Marie s dítětkem, ale od té doby já maluju spíš řekněme, reálné náměty zpracované poněkud abstraktně. Kde jsou kromě Luhačovic vaše díla k vidění? V Prostějově, v galerii N77, potom v Brně na Pekařské, v Telči mám stálou výstavu, no a jinak v podstatě každý rok uskutečním tak 3-4 velké výstavy, které teda ještě mám obohaceny o sochy a plastiky, které dělá můj manžel. Nejbližší velká výstava je v Telči v červnu a potom je výstava plánovaná na listopad a ta se uskuteční v Brně v domě u Tří knížat na Janské ulici 12.